A já bych teda vám ještě jednou všem chtěla poděkovat, že vím, že už někdo zase potom budete spěchat domů. Nicméně bych chtěla poděkovat všem, kteří se vlastně na tomto setkání podíleli. Takže bych chtěla poděkovat mýmu bratranci Vašíkovi Kumbárovi, který nám udělal krásný rodinný logo, který jste vlastně viděli všude, s kterým se setkáváte a asi nám teda i zůstane. A pak bych chtěla poděkovat Zuzance Kumbárovi, protože ta vám vyhodila jeden z krásných dárků, který od nás dostanete. No a samozřejmě bych chtěla poděkovat Blance Minaříkové, Kumbárové, která pro nás nechala... Která připravila to nejdůležitější překvapení, které bude odkryto postupně. Kam se do toho hrne, když to je nahoru, tak tě to spadne. A musíme udělat 3, 2, 1, start! Trošku jsme ho očesali, ten strom teda. Takže, teďko vás prosím, abyste se sem všichni přišli podívat na fotici a až budete mít na focíno, tak pomalinku přecházejte tímto směrem a tady na každého čeká překvapení, dárek a pak upomínka na tento sraz. A pro děti samozřejmě taky nějaký dáreček. Takže pojďte a postupně se nám klidně přemysťujte a pojďte si pro dáreček. To se samozřejmě rozkrojí, jo. Thank you.
Tak Vojta o to přišel, no. Ne, já jsem to napsala taky. Já jsem jim to napsala. Že to se nedá přizpůsobit. Teď ještě se to nekrájí. A bude video. Protože ve 4 hodiny zase dobře. To bude jíst ještě. Thank you.
povědomí. Tak pojď za mnou, pojď. Dobře. Ty ne, to by se nechce. No, no. Se, no. Tady nechce růžovej, no tak. Ну, то есть, по-другому, вот это не было, что это.